Dobrý den, Souhrada. Já bych potřeboval vyzvednout za 5 minut. Dobře, děkuju moc krát. Já vás poprosím do Nového Jičína. Dobře, 95 za kilometr. Kolik? Vy si k tomu auto nechváte moc hezky, co? Povám, co se staráš. Tady za mostkem mi zastavte, to je v pohodě, to já už dojdu. Jo, tak jo, díky. 1200. Tak tohle asi nebyla autíčkař. A už nám to jede. Dobrý den. A neznáme se od někud? Já nejsem odsud. Ale jo, vypadá to hezky. No, tady mám své nějaké věci. A vy jste to teda použil na díly jenom, jak jste psal v inzerátu. Jo, jenom do školy a zpátky. Tak 1500 očičko. No, s tím jsem úplně nepočítala. Tak my si nějak domluvíme. A nějaké kosmetické vady to má, že? To už je šero, se ti zdá. Jinak já jsem si našel na CarVerticalu, že ty kilometry úplně nesedí. Je to možné? Blbost. A jako zdál se mi, že tam tuším byl to jako, že to bylo taxík, ale... Není možný, já jsem první majitel. Tak jo, tak půjdeme se projet? Můžeme. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na CarVertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na CarVertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Toto mě baví hodně. Ten jak to jde? Dobře, vole. Brali pro motýlka 35 000 korun. Ježku, pojď si to tu vymalovat, když to je tvoje. Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Začínáme v úterý. Je dneska úterý, že? Jo. Včera jsem si dal trošku chill, protože po Kopřivnici to byl docela mazec. Takže jsme chillovali. Dneska už je úterý večer, já jsem lítal jenom po schůzkách. A už jsem doma, teď jsem na kanclu a došla nám krabice plná vzorkových mikin a barev k nové kolekci. Zkaz to na gauč všecko, no počkej, ty to drží a to dám na gauč, to bude jednodušší. Tak. To nechápu. Co nechápeš, Bobby? Řekni. No, že jsi mítalo, že už jsme jedné takové objednávali, takové barevné. Jo, tolik ne, určitě. Tohle už vím rovnou, že asi určitě já nebudem. No, určitě ne. Co to je? To je taková lososová, pak je tu taková tmavě modrá, ta se mi líbí. No, ale to moc nejde ale vidět. Na té kameře to nebude vidět asi úplně tak hořčicová. Co to je? To je hnědé tričko. No, dáme si ho tady. Ahoj. Barvičky. Mio, je ti dobře? Měli jsme lítali teď. Triko, ty pá, dobře. Tohle nevypadá špatně. Jak ani nestíla. A už. A je to tady. Tahle mě baví, no. Mě taky, no. To je moc dobře. No. Tahle nevypadá špatně. To mě baví. Toto mě baví hodně. Tady ta fialová taková vyblitá fialová, tam mě baví hodně. Trošku zaprášená taková. K tomu je asi tohle triko, ale to je světlejší o dost. Ale ono i tady ta je totiž taková zaprášená. To mě baví upřímně, tady ty dvě barvy. Tady tahle není úplně špatná. Ale není moc tady. Ale nejsem z ní úplně to. No. Ta se mi nelíbí, to je kaky. Tady ta. Ahoj. To je taková taky k tady k té. Ta se mi líbí víc, ta se mi líbí víc, tahle. Orlinku! Určitě, ale dám jej sem. Pomalu. Pšt, to je všechno takové v jednom tónu. Jak jo, víš, že to je takové zprášené. To se mi líbí. A nevím, jestli nemám moc světla, jestli není lepší. To je co? To je taková... To je ta Navy. No to se mi... Ne, tak to určitě chci tady do té. Ne, Navy ne. Tady tahle. Tahle je top ne. Úplně. A ta se ti líbí víc, tady ta zelená, než tady ta? No, protože ta zelená líbí. A mě přijde tady ta víc jako hustá. Ale to není to, co jsme mysleli, ne? Která se vám líbí víc zelená, to mě zajímá.
ani... Je to tahle, anebo tahle tmavá? Něco mezi tím bych brala. Mně se líbí tady ta. Takovou, co mám já. Brutálně se mi líbí tady ta. A proč si nějaké vzorky nabídnul na mě? Bo by nevím, můžeš, to si to obléč. Ne, ta ne. To se mi líbí. No ale tak tady je totiž takové trošku víc do kraky to ta. To se mi líbí, no. Mně by se líbilo něco mezi tady těma dvouma. Mhm. No mě zajímá, jestli taková světla zelená nebo tmavší zelená. Tohle, abyste chápali, tak to je do nové kolekce. Produkty do nové kolekce, nebo mikiny barevnosti. Protože jsem teďka trošku změnit barevnou škálu, ta mě baví brutálně. No je tu hodně favoritů. Měli jsme to rozbalit možná venku, víš. To nevadí. Takže to máme nějaké barevnosti, co plánujeme v nové kolekci. Uvidíme, co to všechno schválíme, co ne. A jinak nám došly ještě kombinézy pro celý tým. Races, máme rukavice, to máme každý kombinézu. Ty kombinézy budou potiskle se jménem. Musím se do toho vrhnout. Doufám, že to stihnu co nejdřív. Jinak ve skladu je docela trošku bordel, tak to tu chci dát trošičku dokupy. Je to Navy, já bych dal spíš tam tu, tam mě baví víc. Určitě. Tak, dneska jsem o toho moc nenatáčel, protože máme takový hořící den. I s Randyho. Nevím, vidíš, to je fakt špatný den. Han ten je v pohodíce oproti nám. Jo, Han je vysmátý. Vyrazili jsme do Nového Jičína za dětskama, protože grilou prase a pozvali nás na grilovačku. Tak Han samozřejmě neodmítl. No, jako, já můžu chybět. Já fotbal hrát nebudu. Já jo. Han žravku nemohl odmítnout, to je jasné. A teď jsme zdrhli dřív z garáže, jdeme si zahrát s dětskama fotbal, ugrilujeme prase. Nejdeme hrát fotbal. Jo, jdeš hrát taky. Renda to bude pískat. A uvidíme, co se bude dít. Takže dneska jsme si dali takové trošku sportovní volno. A domů pojedeme podle všichni úplně vyplý. Takže budeme prát. Hotový. Je, tady se fuč mohy, děkuji. Zkusíme natáčet a hrát. Renda, jak to jde? Dobře, vole. Já se musím vštít, co jste. Nevadí! Pojď, drahý! Oh! Aj! Dobré! V klidu, jak kope Randov, tak je to v klidu. Pojď! Ne! Pojď! Nedej mu to! Ajajaj! Hej, dobré. Bí! To je Austrálie, kdyby tě Randov gol. Co je, Randio? Ej, pokoj. Co jsi? Já kůžím, Matěj. Já. Aj. Co říkáš, ale? Nic. Že musíš to bylo super. Sakra, škoda, jsem to nezapal dřív. Ale bylo to dobré, kámo. Jinak děcka tam mají hřiště nové už. Se pak půjdem ukázat. Takovou prolizačku, houpačky a workout se tam staví. Ole, běj, přestaň, kámo, musím nějak to aspoň. Vypadá jako? Nikomu to neříká, jsem Počkej, co je zase prosté slovo? Faul, nebo co? Teda, penalta? Dal jsem dva góly a nohaží jsem... No ten jeden byl takový... Však jsem mu to na místě mohl. Jo. No jo, ty ses hodně přisral do toho posledního gólu, kámo. Já to umístil. Jo, já tě umístím, kámo. Že ti to letělo mezi nohama, neznamená, že jsi to umístil. No, já jsem to fitnu. Už natáčím. Oj! Co tady děláme? Čau!
Co tady děláme? Hrajeme. Hrajeme tak patou hru vybíjene už. A Randov se ještě drží teďka tohle kolo. Knedličku! Renďa má novou přezdívku Knedliček, dneska mu dali novou přezdívku. Vajíčkový knedlík? Jo, to by se dělal s tou oholenou hlavou. A kdo trefí Lukáše, že se kolem na mě taky. Dej, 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 Knedlíčka! Hej! Jak tady je to hřiště. Mám otřes mozku, ty. Jo, oni nám dali bídu. Jo, strašnou. Já tě vidím. Houpačky a tady je workout. No to tě udrží, kam. Hej, kolik máš jí, Hanzi? Kámo, jsi normální? Hanzi, kolik máš jí? 80. To už na to nemůžeš, to je do 50, čiš? Kecáš. Nekecám. Ne, tak to do... je do 128. Jo? Hoši. To je pohled. Přepni se. Doplňujete vzduch? Tak. Já jsem měl moc toho vzduchu, ne? Já jsem úplně rozjebaný. Fest. Ale dobré to bylo. Jeden na půl, jeden. Kofolu potřebuji. Randě, ty máš novou přezdívku. Vajíčkový knedlíček. Já nevím, proč, když tlustý je vodka. Já blacho už dávno, ne? Můžeme si poměřit pupky, jestli chceš. Teď se mi machruje, protože vím, že jsem byl na tom líp. Kámo, já jsem hajzl. Kámo, víš, co je nejhorší? Teď jsi unavený. No. Ale zítra to bude pohádný. Jo. To bude, no. Čus, máme tady čtvrtek, já jsem právě teďka na cestě do Motýlka, což je mateřská a základní škola v Kopřivnici, pro kterou jsme vybírali na drift tréninku peníze, takže teďka jsme na cestě tam a pan ředitel mi ještě volal, že bych chtěl pro děcka nějaké věci, tak jsem bral ještě nějaké mikiny. Každopádně tady tohle je ta základní a mateřská škola, můžete se na ní podívat, tam tu dám webovky, není to úplně jako standardní mateřská škola. My jsme tady byli s Koprkapem vlastně dávat už penízky minulé sezony, co jsme měli. A letos jsme dávali i z Kopřivnice, vlastně co teďka byla, tak jsme dávali každý po 5 000 korunách plus ještě lidi, co nám naházeli do kasičky. Nevím, kolik tam je přesně teďka, ale to ví Míša, taková naše šéfová z Koprkapu. A já tu mám, já vám to teďka prozradím. Já nevím, jestli tam budu natáčet upřímně, protože to záleží na panu řediteli. Každopádně díky vám a nějakému našemu příspěvku a ještě ostatní, co dali do kasy, tak jsme vybrali pro Motýlka 35 000 korun. Zase mi udělal takový šek darovací, já to chci dávat i do kanclu, ať tam máme vždycky vytisk, takže stisknu dva. A je to vždycky k tomu danému eventu, takže jsem tam dal tu fotku toho eventu a zanesím jim penízky, ať můžou nakoupit různé věci pro děcka. My jsme jim minulý rok, nebo na Vánoce to bylo vlastně, na Vánoce jsme jim kupovali takové různé, nevím jak to úplně nazvat, takové pomůcky prostě na to, aby ty děti se mohly rozmluvit a aby mohly dobře jíst a takové věci. Takže to jsme jim přispívali tím, že nám dali seznam, tak jsme jim dali, nebo koupili jsme jim ty věci. A teďka jsem se rozhodl, že jim dáme penízky, takže nebudem to protahovat a jdeme dovnitř. Mám radost hroznou a nevím, co říct. Je to fajn a já bych vám chtěl znova strašně moc všem poděkovat, že prostě jsme všichni vybrali, to je od všech ty peníze, to je i od vás, takže jsem rád, že jsme všichni vybrali ty peníze prostě a můžeme to dát někomu, kdo to potřebuje a komu to prostě jako reálně prostě pomůže ty peníze. A já bych chtěl jenom vzkázat takovým těm lidem, co říkají, že vstup na trénink 100 nebo 80 korun je hodně, tak nechci být fakt jako hnusný, ale ty
peníze, které tam vybíráme, tak mají smysl. Je to vůbec proto, aby se aspoň trochu pokryly ty náklady kolem toho areálu. Za to bych chtěl poděkovat Librosu, protože jako platit úplně full nájem, tak je ta akce každá úplně jako total minus. A díky tomu, že Libros do toho jde s náma a díky tomu, že nám pomáhá s tímhle, tak můžeme dělat takové věci. A je to boží. Je to boží a já jsem tam nechtěl točit, protože se neznáme ještě tolik a nechtěl jsem tam prostě, že mě to prostě přijde hloupé tam jako točit. Tak jsem to netočil, každopádně jsem tam byl, když jsme s panem ředitelem, je to mladý člověk, úplně zapálený, plný energie a prostě úplně skvělý, úplně z něho srší to, že ho to vůbec strašně baví ta práce a je plný toho elánu. A pokud kdokoliv chcete, podívejte se určitě na tu mateřskou školu, ten motýlek. Je to základní a mateřská škola. Přes 100 dětí tam mají teďka. A ty třídy jsou po 6. Já jsem byl v jedné třídě za dětskama, protože jeden klučina, co tam je v té třídě, tak chodí k nám na garáž. A nedokážete si představit, jak jsem otevřel ty dveře a ty děcka nás viděli prostě. A začali mít úplnou radost, že jsem jim dovez prostě mikče a věci. A všichni se do toho navlíkli a byli úplně rádi. A dokonce tam jeden tam teďka kreslil nebo stříkal fixama, stříkacíma, přímo jako triko furt bokem. A paní vychovatelka mi ukazovala, no paní učitelka mi ukazovala, oni měli zrovna výtvarku. A prostě oni si kreslí jako plakáty furt bokem s autama a tak. A je to prostě husté. Já to vložím do popisku weekly vlogu i číslo účtu. Kdybyste kdokoliv chtěli přispět, byť 100 korunou, 50 korunou, 500, to je úplně jedno, tak budu strašně rád, když pošlete na jejich číslo účtu nějaké penízky. Klidně tam napište do toho prostě One Family nebo Footbokem, ať oni ví. A já si myslím, že je to jedno z míst, kde ty peníze opravdu využijou a budou se jim hodit. A jsem rád, že tam dělá spousta mladých lidí. Já jsem se díval i na paní vychovatelky tam. A jsou to prostě mladí lidi plní elánu a o tom to je. Takže chtěl bych poděkovat, že to tam vedete tak skvěle. Mateřskou školu a základní školu Motýlek v Kopřivnici. A doufám, že brzo zase něco vymyslíme. A ještě jednou díky moc všem, co dorazili na trénink a tím přispěli na podporu mateřské a základní školy Motýlek. Takže díky moc a vidíme se na dalším tréninku na Librosu. Těšíme se na vás. What up? Jedem na garáž. Došel nám balíček velmi důležitého dílu na Zetko. My si ho teďka budeme rozbalit a budeme o tom točit solo video, takže zbytek uvidíš v solo videu o té věci, kterou si ukážem. A jdem tam. Jinak haluz je, tady na garáži, teda na garáži, vedle garáže je firma Vitesco, se to myslím jmenuje. A někdo tu jezdí Miatkou, a myslím, že to je dokonce Enáčko. A teďka u ní zastavím. Still. Jo, je to Enáčko. Jaj. Mě Enáčko brutálně baví. NBčko je taky fajn, ale už to podle mě není taková kultovka. Ale je to fajn auto za relativně za málo peněz. No teď už to samozřejmě roste do ceny. Ale relativně za málo peněz, dost muziky. A tak, takže cením, kdyby se týpek s Enáčkem díval, tak cením, máš to pěkné. Tak, jsme na garáži. Jdeme se podívat, co se tu děje. Jinak přijel Jiřík. Zde. Čau Jiříku. Ahoj. Pořád toto území patří Ježa Drift týmu, nic se nezměnilo. Ježku, měl bys si to přijít uklidit. Jak to jde, Hane? Jsi úplně v pohodě. Han vymyslel skvělou věc a to tu, že když jsme se bavili o tom, že sem dáme ten plech. Tak vidíš, že je krásně nalakovaný v barvě. Ekologicky zlikvidoval rozbourané dveře. Jako tohle cením, to cením. Takže z mých rozbouraných dveří se staly lemy na auto.
se říká správná recyklace. Ahoj. Aha. Ahoj. Problém další. Jo? Nevytočím pozorej. Zase kola. Ale jako já nevím, že jaké kola tam dá. Hmm? Aha. Tak to je dojebka, ono. Jako to je věc, které já se bojím. A to už není full? Není ještě full. Ještě prostě jako... A tak to už, jako, no to je dost ještě. No to je dost, a hlavně jako já už nemám kam točit, víš, aby se to jako dotkne o rameno, že? To je problém, vidíš? Jo, to vidím, no. To je dojeb. No to je. A hlavně jako, tohle jsou, jakoby nejvíc kola, co jsou nejvíc ven tady teďka. A jak potřebuješ se tak odcentit, jak jenom, že to už zase nenarvuje. Ty bys potřeboval ET0. Aby to bylo přímo vzadu. Já tě chápu, no. Počkej, ale to bude nějak víc ven, ne? Tak to vidíme. No uvidíme, no tak tam je nikotiky, ne? A co tam chceš dát? Muska, ne? Ty přispěješ, ne? Nevím, ten nějak škrčel zvuk teďka. Asi pandem. To ten, co mám na 46 asi jo, ne? Akorát celý tady, víš? A tak toto prodáš, tady toho muska, nebo co s tím? Ale zadní si 100% nechám. A na to dáš ten pandem? Ne. Ty si schovám prostě. Je tak. No, zeď pověsím. A předek doufám, že letos rozbiju už. Já ti s tím pomůžu. No. Co byste přišli točit? Zde. Yes. Na to se těším, kamo. Jakože reálně jsem to chtěl na černé zetko hned. A nemě, koupil jsem si to a jsem rád, že jsem to koupil teďka. No ještě tu žalzí. Já vím, no. A tam nic ještě neví, co tam je. Han už má zastavěný motor v autě. A vypadá to, že už to konečně pojede. No a teď to vychází, ne? Tak nevytočíš teď komplně. To víš, že když chceš být závodník, tak to něco stojí. Jo, nervy. Hlavně ty nervy. Nervy. No však to jsem chtěl říct. Chuj z peněz mám, vole. Furt nějaké starosti, no. Ty podběhy fakt cením. Jak tě to napadlo? Viděl jsem na dveře, tam kde většinou jsou plechy, tak jsem si řekl, že využiju. A to je cool, kdo má vylakované lemy na drifťáku? Já vím. Hlavně to z hodně procento eliminuje to, že to kolo, když bouchne, tak urve ten lem. A jak se ti teď hodí tady ten zvedáček, že? To pomalu jede. Tohle máme novinku z AHA Profi. Je to banger, protože Renďa to teďka reálně to auto může zvednout, takže si pod něho dřepne. Já nepotřebuju, ale... A kvůli té výšky, proto je hotel na 1,5 tuny? Asi jo, no. Ale kamo, jako to zvedneš reálně časem. Já jsem to viděl, no. Jak to vlastně ježa na tam stále, jak to bylo úplně tak pravý úhel. Já znamená, to vydrží, vole, ty nosníky, to přesam. Znělo to tak trochu jako, že křup, křup. Tak se ukáž, vole. Co, Hane, jdem to rozbalit? Já se na to těším, jak malé děcko, hej. No. Jdu robit! No. Budeme točit video teďka. Peťa mi tu radí. Hej. Dorazili Peťa Kru a dělají si na autě. Han! Našel jsem vyklioši. Han dělá na S14. Má tam motor, to už jsem říkal, že odpoledne. Teďka čeká na čurdu skrze řemenice, myslím. A strojí tam zbytek. Takže za chvilku gazda. A on už tam dal volant. Randolfe. Dar? Čus. Peťa Kru tady opravuje svůj závodní Passat. To je Golf. A to je Golf? Jo. Variant? Jo, to je Golf, no. Ale tak Passat vypadá hodně podobně asi, ne? No, jako když je, jakoby nemáš vedle sebe, tak hodně lidí si to plete. Já jsem si to taky pletl, když jsem to neměl. Ale vlastně Passat má širší, hlavně světla poznám, že vlastně má ještě tu jo. Na to. Ale jako jasné, no. Každopádně kluci použili plechy z mojich rozbitých dveří na svůj prach a hodilo se jim to. Tak jako Han dneska použil zbytek mých dveří na Zetko a hodilo se to, tak
jsme aspoň zrecyklovali rozbité dveře, to jsem rád. Kde se nevyhodil? Možná právě. A to tak tam zůstane, ta červená? Jo, to chceme zachovat, ať každý... To se jenom dneska zavaří, já to zalepím, odjedu s tím domů, zkrat dodělám. Jasné, jasné, jasné. Zdar, háře menice. Čest. Hej, dobré oši, já valím. Hoj. Jo, jinak Líba má už na sobě novou mikinu, co bude mít na akce, takhle zepředu je logo a ze zadu bude takhle crew. A budeme to mít jenom my na akce, takže nás takhle poznáte, že kdokoliv, kdo má tuhle mikinu, tak má něco dočinění s tou danou akcí. Tady budeme už naši dotiskáci jména, uvidíme. Tak jo, tak papa. Papa. Papa, papa. Čus. Já jsem to dneska moc točil. Ale, rekapitulace taková, jako nebylo ani moc to točit. Točil jsem pijovíčko s CLAčkem, to vyjde samo video. Potom to byl koky, chystali jsme plakat na The Banger s klukama, s podmolama. A ladíme novou kolekci a zítra malujeme na garáži. Takže teďka jdu za Hanem a jdeme se pátce ještě třeba nachystat, jde dělat svoji S14. Jdu volat ještě klukům z Wrong Crew z Polska, protože bych chtěl na The Banger, aby tam byly i jako fakt nějaké jako vyhrocené auta. S klukama z Wrong Crew z Polska bych chtěl udělat i nějakou kolaboraci. Uvidíme, jestli se to povede. Takže tak, beru si noťas. Oh, koky si tu nechal nabíječku na noťas. Tak to nebude moc nadšený, budeme mu muset zavolat. Zítra má pršet, no, takže uvidíme, jak to klapne s malováním, ale chtěli bychom to dát za Hanem dokupit tu garaž. Ať tam máme pořádky. Hlavně, co je nejpodstatnější. Hej, OK, co je nejpodstatnější, je to, že 92 jde na zvedák a jdeme na ní dělat konečně. Jdem za Hanem, vidíme se za chvilku na garáži, dáme si, dneska mám salát na večeři, tak si dáme salátek a pojďme, co se tam děje. Jinak, co mě baví, protože jsme na to teďka, nevím, že to tam jako je, ale nevěděl jsem, že to je tak do detailu. Tak, tak, tady mám oběd z MS, večeři z MS Boxu. To šalátík s řízkem. Tak. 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 Můj Mercedesy. Začněte nyní hovořit. Počasí, Frenštát pod Radhoštěm zítra. Zítra bude ve Frenštátě pod Radhoštěm hrozit, očekáváme bouřky s teplotami mezi 13 a 19 stupni. To je cool, to je cool. No tak to jsem vám chtěl ještě ukázat, že mě to úplně baví, taková blbost, ale je to fajn. Samozřejmě to umí takové ty hlášky z BMW a tak. Můj Mercedesy? Hovořte nyní, prosím. Co si myslíš o BMW? Myslím si to stejné jako vy, jinak bychom tu neseděli. A má to spoustu takových blbostí a tak, ale to jsem dneska točil v pijovíčku, by the way. Takže jedem, směr garáž. Musím vám ukázat strašně cool pohled, když vcházíš do branky na garáž. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Tohle je hrot. Yes. Do prdele. Kámo, to je styl. Jak tu vejdeš, ta 15, 13, Z-ko, 14, Z-ko. To je kámo cool. Samozřejmě máme tu i bavoračky. Jdeme natlačit Hanovu S14 do garage a on si na ní jde ještě něco dělat dneska. Co děláš? Roznožku. Chladíš, ne? Chutš! Ne, Han si montuje olejový chladič na nesmrtelný motor z jeho S14. A už mu chybí jenom zrepasovat turbo a je ready. A je zdec. Ukážu vám motor. Myslím, že se tady rozbiju na vozíčku s AH Profi, na kterém jsme dělali závody. A testování přežili. Testování přežili. Hotovo, nachystáno. A zítra, pokud nám počasí dá, tak budeme malovat celou garáž. To si určitě natočíme. Chcem dělat podlahu, a stěny. Tak uvidíme. Jo, by the way, ještě tady zapomněl svoji legendary konev. Jsem dával na storyčko, co s ním máme udělat, protože nám rozbil obraz a bez tak nám ukradl nějaké věci, akorát o tom nevíme. Takže jestli máte nápad, co s ježovou konví udělat, tak mi to napište a já to s ní udělám. Ten je lepší nápad. Já už mám jeden takový, jednoho favorita už mám.
tak uvidíme, co vás napadne. Takže napište mi do komentářů, co máme Ježkovi jazdy o konví. Jinak já jsem dneska testoval, protože jeden z důvodů, proč jsem se i vrhnul do hubnutí, bylo to, že ty sedačky jsem měl tak v 92. A dneska jsem je testoval. Kamu, to je fakt proces, si sem sednout. Ale důležité je, že to stihneme za daný čas. Jo, to jsme zkoušeli. Tam je nějaký daný čas na vylezení z auta. A ten splňujeme. No, já už bych moc chtěl jezdit. Moc. Jakože... Fakt se těším. Fakt se strašně moc těším a už to nevydržím asi dlouho. Čus. Tam na hlavě. Sobota. A my jdem malovat. Jsem na to zvědavý. Zastřela jsem si ty plaky staré. Našel jsem nějaké triko. A jdem malovat. Musím vyskládat celou garáž. Vymalovat, udělat podlahu, naskládat celou garáž. Tak to přesně funguje. Jsem se o tom bavil, tuším, v nějakém videu s Mercedesem, že my to máme svoje profily, takže ty si zapneš tak, protože nastavání sedaček je to nejhorší ever. Teď to máš akorát, lásko. Teď to, počkej, teď nedošel na jiné pedály. To je náš věčný boj, že? Žil jsem skřítek. Jo. A se tam zavřela brána. Tak na kolo točí. No, radši mě hází na garáž a my jdeme malovat. Jsem zvědavý, jak to zvládnem. Jsem čekal teďka větu, že doma nevymaluješ a na garáži maluješ. Ne, to já se vymaluju sama, než tak. Ale ty moc dobře víš, že na garáži to totálně zmastíme. Je, ty máš i tady růžovou danou, jo? Aha, husté. No já jsem to tam minule dávala, ale to jsem nevěděla, že... Se to uloží. Že tam zůstane, víš, v tom profilu. Hmm. Tak to je hustý. Jinak jsme měli s Hanem v plánu, že tam budem na 10. Je 10.38. A Hán mi tak 10.10 psal, že teprve vstává. Máme trošku zpoždění, ale měl by přijet i Pachota za náma. Peťa Kruž říkal, že se staví. A já si myslím, že to stihnem. Jsme odvezli včera S14 do jiné garáže. Napadlo nás, že všechny ty věci pro jistotu dáme z garáže do té plechové garážky. Vymalujeme, uděláme podlahu. 92 musí ven. Budeme zprovozňovat ty druhé vrata nejspíš. Takže budeme mít dvoje vrata do garáže. Fungovaly, že oni jsou akorát za teplé, nevíš? Budeme tam mít parkování pro 92, furt jakoby, když budeme jezdit už potom na závody, tak bude stát tam. A příští týden se natočíme rozhodně video o 92, protože už ani začne makat. I proto jdeme malovat, aby jsme ji vytáhli, namalujeme, vymalujeme, uklidíme, dáváme 92 na zvedák a stavíme 92. Konečně, jak se o tom zdá, hej, už místo úplně hrabe. Takže těším se jak malé dítě. Teďka jsem objednal poloosy ještě od Michala. Jsme chtěli dělat jako na zakázku poloosy a nakonec jsme vzali M-kové. Takže Michal mi je objednal a už jsou na cestě k nám. Tak pálesko. Pa. Pa. Ježku, pojď si to tu vymalovat, když to je tvoje. Sakra. Tak a tady to přesně nevypadá, že jde malovat. Jsi vyměnil kola? Dal jsem jenom předvedu. No jako tak myslím. A musí to na zem, Hane, tak 500 metrů minimálně. Jak ses vyspal? Jo, dobrý. Jo? Jsem říkal, že jsme se domluvali na 10. Hej, mám plán. Říkal jsem ho už do výkly. Všechny ty věci, co jsou tady, vememe a dáme je do té plechové boudy. Protože právě ty začal pršet. Kamo, víš, že na Zetku není okno, musíme tam dát to. Tak jo, máme další týden za sebou, já doufám, že tě to bavilo, ukázali jsme si spoustu věcí, řekli jsme si spoustu věcí, vrhli jsme se do spousty věcí, ještě jednou bych chtěl všem poděkovat, kteří byli na tréninku a pomohli nám přispět pro základní mateřskou školu Motýlek. Moc si toho vážím, jsem strašně rád, jsem rád, že jsme všichni takhle mohli pomoct. Takže děkuju moc, děkuju za celý tým, vidíme se u dalšího weekly vlogu. Zatím čau!